Moje jméno je David Pulkrábek, jsem dlouholetým reprezentantem juda v České republice. Momentálně jsem dostudoval magisterské studium na policejní akademii, takže jsem vášnivým vrcholovým sportovcem, ale taktéž ještě studentem. Ano, nešťastná událost to byla, protože vrcholem každého sportovce v osmém je zúčastnit se olympijských her a nejlépe vybojovat medaile. Mě to uteklo v podstatě o jeden bod. S odstupem času si říkám, že to byla ta nejlepší zkušenost, kterou jsem v životě nabyl. Ano, olympiád bude asi ještě v historii spousta. Teďka nejbližší bude olympiáda v Paříži, která se koná v roce 2024. Nám jako judistům už se rozjela kvalifikace, nominace na olympiádu, takže se připravuju svědomitě poctivě a mým nejbližším turnajem mistrovství světa, které mě čeká teďka 6. října v Uzbekistánu. Takže ano, vyhlídky jsou takové, že bych rád zúročil ještě tu všechnu svoji dřinu a zúčastnil se olympijských her v Paříži. Ano, studuju sportovní management a jsem rád, že jsem si tuhle školu vybral, protože jsem se nerozhodl jenom investovat do vzdělání, což považuji takový jakoby za poklad, vzdělání takový poklad, ale klíčem je jenom prostě praxe, klíčem pokladu je pak praxe, což podle referencí a v podstatě doporučení od ostatních jsem si vybral tuhle školu, která to moje takové očekávání trošku naplňuje, takže jsem si vybral záměrně sportovní management, protože jsem vrcholový sportovec. Předtím jsem studoval právo a exaktní vědy jako kriminalistiku a kriminologii a říkal jsem si, abych to měl tak v tom svém životě ucelený s tím sportem, že to je správná volba pro sportovní management. Jak jsem říkal, na školu jsem přišel na základě referencí od ostatních, kterých jsem potkal a samozřejmě jsem si pročetl spoustu referencí a doporučení na internetu, protože je tam velká škála těchto škol, který nabízí MBA titul, tak jsem vybíral na základě referencí a kladných hodnocení. A nejen to, volal jsem i osobně do školy a ptal jsem se, jaký jsou podmínky, takže na základě tohle jsem se rozhodoval a proto jsem vlastně tady. Já si myslím, že důležitý je v životě mít priority a cíle a nemít vysoký, protože pak člověk by mohl být nešťastný z toho, když je nenaplní, tak je mít postupný. Já jsem studoval 7 let magistra a studuje se 5 let. A zvládal jsem mezi tím podnikání v pohostinství a ještě jsem do toho reprezentoval Českou republiku v judu. Neříkám, že to bylo jednoduché, bylo to náročné, ale určil jsem si priority, které v životě chci. No a kdykoliv, kdy to bylo jenom možné, ať už v letadle nebo někde na letištích, tak jsem nekoukal jenom do telefonu, ale měl jsem spíš u sebe knížky a snažil jsem se studovat na cestách. A vlastně ve spolupráci se školou a s milým kolektivem, který ke mně měli, tak mi umožnili studovat s individuálem, protože prezenčně studovat při takhle náročných věcech, které jsem měl a s tím sportem spojený, bych považoval v podstatě za nemožné, takže v rámci komunikace se studijním. A vlastně i tady mi to bylo umožněno, takže i na základě tady z téhle možnosti, že můžu studovat v podstatě dálkově nebo s nějakým individuálním plánem, tak to mě jako na míru vyhovuje. Je to, že si člověk musí tedy hlídat svoje povinnosti, ale když je si hlídá a svědomitě plní, tak je určitě jistota, že to zvládne. Já už tuhle myšlenku v hlavě samozřejmě si nesu déle, protože se mi podařilo vyhrát jednu olympiádu, to bylo do 18 let mládežnickou v Singapuru. Teďka jsem se nedostal, tak jsem si sám pro sebe prozřel, jaký vrcholový sport je, jak je to krásná věc, ale na druhou stranu strašně drsná, protože vy jste takový marketingový produkt pro některý, a když jste úspěšný, tak vás mají lidi rádi. A když se vám trochu nedaří, tak je to trošku jiný. A já jsem zjistil, že je určitě důležitý
mít v životě nějakou jistotu nebo nějaký zadní vrátka. A tu jistotu jsem si chtěl prostě udělat na základě nějakého vzdělání, takže proto jsem si vybral vysokou školu policejní a teďka dostudovávám vlastně ještě ten MBA program, protože to považuji za ty zadní vrátka a nejen to. Říkám, že škola a titul neurčují to, jak jste inteligentní, ale mnohdy to může třeba spojovat mezilidský vztahy a tvořit nějaký přátelství a kamarádství, což považuji za velký plus a velkou investici, mít prostě dobrý mezilidský vztahy. Je to pravda, byl jsem na dvou výukových dnech, bylo to pokaždé v sobotu, tedy na dvou různých místech. Musím říct, že se mi první výukový den velice líbil, protože, jak říkám, setkal jsem se spoustu novými zajímavými lidmi, což, jak jsem zmiňoval, je pro mě strašný benefit. A musím uznat, že vyučující byli trefný, mělo to spát a bylo to dobrý. Jo. Nenudilo mě to, mnohdy bývá, že prostě občas jsou to uspávači hadů, ale musím říct, že každý z těch témat, který jsme zrovna měli, tak mělo hlavu a patu a líbila se mně ta energie vložená těmi vyučujícími. A to bylo fajn, jo. Takže hlavně se zde i klade ten důraz na tu praxi, že mnohdy jsme mívali dosti teorie, ale tady je jako dost příkladů i z praxe, což já považuji za fajn. Jak jsem zmiňoval, pracoval jsem v pohostinství, mohl jsem vidět spoustu pořadů od Paula Reicha, přečíst si spoustu doporučení, ale jenom vlastní zkušenost a praxe mi otevřely oči, jak to vlastně v tom reálném životě funguje. Tak to bylo vlastně fajn a to splňovalo oba dva ty výukový dny, kterých jsem se zúčastnil. Takže doufám, že budu mít nadále dostatek času, abych mohl fyzicky a osobně docházet do školy na ty výukový dny, protože během covidu a distanční výuky to osobní kouzlo z toho bylo trošku vytraceno, tak považuji tohle za strašně fajn vidět. Ty gesta a různé mimiky těch lidí jsou prostě k nenahrazení oproti distanční a online výuce. Tyhle věci se samozřejmě snažím jakoby velice podporovat. A jak říkám, jsem vrcholový sportovec a mám kolegy judisty, kteří jsou na vážkách, jestli mají studovat nebo ne. A říkám, rozhodně je to investice do budoucnosti. A v životě vám pak ten titul nikdo nevezme. Zatímco, když jste úspěšný a jste byť mistři světa, tak medaile se rychle zapráší a ta sláva kolem rychle opadne. Ale to vzdělání, jak říkám, to vám nikdo nevezme. Takže obecně bych chtěl zdůraznit, doporučit, že jakýkoliv vzdělání anebo jakákoliv činnost k tomu takhle přidaná se vždycky jako hodí a rozhodně se nestratí.